proč? No, protože je to pro mě obrovská čest tady sedět na tomhletom gauči, na kterým se vystřídalo už spousta lidí, kteří v české kultuře něco znamenají, nebo vlastně vůbec na takovém českém pomyslném nebi něco znamenají. A proto je pro mě velká čest tady vůbec sedět a to, že si mě pan Kraus pozval, je opravdu velká čest a motivace do budoucna. Představu. No mám takovou úzkou představu, na co se mě může ptát, co se týče mýho profesního života, protože tam toho za sebou ještě tolik nemám, takže si dovedu představit tak zhruba 3 témata, na který by se mě mohl ptát ohledně divadla a třeba nějakého natáčení, ale co se týče soukromí, tak jediné, co mě napadá, jsou otázky spjatý se mnou a s tátou a s mým příjmením a s tím, jak to třeba funguje v mojí profesi, když táhnu za sebou to tátovo příjmení, ale jinak nemám ponětí a docela se na to těším. Měl bych na pana Krause jednu otázku, protože vím, že můj táta mi vždycky říkával, že bych si neměl hledat partnerku ze stejného oboru. A on má partnerku ze stejného oboru, tak mě zajímá, jak to může fungovat takhle mezi dvěma lidma, když dělají to samý a jestli si musí nějak ustupovat vzájemně, nebo jestli to jde vedle sebe bez problému, to by mě zajímalo docela. Těším se, jsem popravdě dost nervózní, protože tohle je typ vystupování, které vlastně dělám, nebo nedělám, tím pádem je to pro mě něco nového, takže vůbec nevím, jak to bude všechno fungovat, ale o to víc mě to motivuje a těším se.